Já vás vítám u tohoto videa a jak už jste vlastně z názvu poznali, v tomto videu si ukážeme základní obchodní strategii, kterou vlastně dokáže ovládat i naprostý začátečník. Každopádně, jelikož to je strategie jako každá jiná, tak i tato strategie se vlastně musí vymástrovat, musí se naučit a musíte se ji naučit používat v praxi. Takže musíte se naučit být trpělivý, protože tato strategie to bude vyžadovat a musíte se naučit ji opravdu používat. Proč to říkám hnedka takhle na začátek? Je proto, že vy si můžete zkouknout 30 videí klidně o tom, jaký obchodní strategie použít, ale dokavať je vlastně se nenaučíte používat opravdu, tak vlastně nikdy z nich nebudete mít profit. Takže já se vám snažím dát opravdovou strategii, která je naprosto jednoduchá, může s ní začít naprosto kdokoliv, ať už jste začátečník nebo zkušený, a u této strategie musíte být trpěliví. Musíte být trpěliví, abyste měli čistou strukturu, čistý trend a všechno, aby šlo krásně vidět. A to už se vlastně dostáváme do pravidel. Takže já vám tady hodím takhle pravidla. A pravidlo číslo 1, nebo spíš způsob, jak to používat. Chceme čistý trend. Proč to chceme? Protože tato strategie bude break a retest. Neboli my chceme vidět nějakou úroveň a chceme vidět, jak cena breakne tuto úroveň a půjde ji otestovat. Na této úrovni vlastně se budeme koukat po nějakém zamítnutí, po nějakých knotech, něco, co nám dá tu jistotu. A poté si vlastně otevřeme long, neboli buy, a budeme poté spekulovat na ceně. Takže my chceme mít vlastně čistou strukturu, chceme mít čistý uptrend nebo downtrend, abychom mohli vidět, co ta cena vlastně chce. Protože, jak se říká, trend is your friend, tak my chceme mít čistý trend. Což když se podíváme, tak trend jde nahoru, takže tady to máme vlastně. Co uděláme jako další věc, je technická analýza. Což je podle mě úplný základ, nevím, jestli bych to tady měl vůbec psát, protože každý vlastně obchodování jakýhokoliv typu chce mít nějakou základní technickou analýzu. Může být základní, může být pokročilá, každopádně tady není vlastně, co byste měli dělat nějak extra na tom složitýho. Uděláme si tady key level, uděláme si trendovku a tohle to vlastně bohatě stačí. Nyní se vlastně koukáme po buyích, protože cena jde nahoru, máme uptrend, takže za žádnou cenu nebudeme prodávat. Jedině kdyby cena se dostala pod tuto úroveň, protože tady by mohl vznikat potenciální downtrend. Každopádně nyní se koukáme po nákupech a čekáme, jak vlastně cena bude reagovat na tuto úroveň. Máme tady i trendovku, která tlačí vlastně tu cenu nahoru, takže je tady i pravděpodobnost, že ta cena bude pokračovat nahoru. Poté další věc, kterou chceme při breaku vidět, je čisté zamítnutí na retestu. Tohle z toho musíme vidět, protože, jak říkám, vy musíte mít jistotu při jakémkoliv obchodu. Je jedno, jaký obchod berete, je jedno, v jaké strategii, ale musíte si být alespoň na 80% jistí, že ten trh bude pokračovat. Samozřejmě jistota a realita jsou dvě věci, ale vy chcete mít nějakou jistotu. Takže až se cena bude vracet na tuto úroveň, pokud ji breakne, tak my tady chceme vidět nějaké knuty, nějaké zamítnutí nebo high or low na nižším timeframeu, protože nyní jsme na 4hodinovém a poté vlastně můžeme otevírat buy. Dokud nemáme maximální jistotu, tak se neotevírá pozice. A to nikdy. To si někam zapište, zafixujte si to, protože nikdy, dokud nejste si naprosto jistí, tak se neotevírá pozice. No a nyní vlastně čekáme. Takže každopádně jinak ještě bych rád řekl, že tuto strategii vlastně by se mohla používat i s indikátorama, jako například Moving Average nebo RSI. Každopádně tohle video je pro začátečníky, takže já to udržím čistý. Nebudu tady zapínat žádný indikátory, jenom čistě vlastně graf a price action. Takže my nyní čekáme. A můžeme si všimnout, cena breakla úroveň a poté šla dolů. Ale je tam stále to momentum. My nemáme plnou jistotu. Nemáme jistotu, že to bude pokračovat. Když půjdeme na 15-minutový timeframe, což je vlastně vstupní timeframe, neboli timeframe, na kterým se
vlastně uskuteční obchody, tak tady nic nemáme. Není tady nějaký higher low, není tady nic, takže zase přepneme si zpátky a čekáme. Nyní si můžeme všimnout, že cena se dostala nahoru, ale taky. Musíte se koukat na velikost svíček, jak dlouhý mají knoty a všechno tohle. Tahle svíčka je víceméně nerozhodná. Má knot na dole, má knot nahoře a není nějak extra bullish. Takže my stále čekáme. A tohle je konsolidace. Nemáme tady vlastně žádnou jistotu, ten trh stále neví, kam chce, protože má sílu jít jak nahoru, má i sílu jít tak i dolů. Takže my vlastně čekáme, protože nic nám ten graf neříká a vlastně pokračuje se nahoru. Nic se neděje, naprosto to nevadí. Mysleli jsme například obchod, možná tady byla příležitost, kterou jsme nevzali. Každopádně, jak říkám, v této strategii se snažíte být vlastně co nejtrpělivější a co nejvíc brát ty nejlepší obchody. Protože u této strategie vy byste mohli brát každý break, každý retest a pak byste měli strašně ztrátových obchodů. U téhle strategie, když se ji naučíte a naučíte se být trpělivý, tak má ohromně velký win rate. Vy jste schopni mít potom například 70 až 90% win rate, což je prostě ohromný číslo, ale musíte být zase vlastně za tu cenu opravdu hodně trpělivý. Takže my čekáme, co cena udělá a můžeme si všimnout, že cena se znovu dostává na tuto úroveň. A nyní by už to mohlo být validní, protože zároveň tady máme i trendovku. A co vlastně teď uděláme je to, že my půjdeme na nižší timeframe, například na 15-minutový nebo na 30-minutový a budeme se koukat po vstupech na této úrovni. Takže my vlastně čekáme trpělivě, co ta cena udělá a jak bude reagovat. Tak, můžeme se všimnout, že se cena odrazila, že udělala takový krátký knot a udělala bullish svíčku. Každopádně to nemáme dostačující jistotu. Tohle nám nějak extra moc neřekne a jak říkám, v této strategii se chceme koukat nebo hledáme čisté zamítnutí. Chceme vidět nějaký knoty, higher low, něco, co nám dá tu jistotu. Takže my stále čekáme. Nyní si můžeme všimnout, že tady byl potenciální vstup. Každopádně, jak říkám, už by to bylo docela daleko od této úrovně a nemuselo by se to úplně vyplatit. Protože kdybychom si dali take profit této úrovni, tak 1:1,5 v podstatě není dostatek. To není dostatečné risk to reward, takže my stále trpělivě čekáme, protože sice není velká šance, že ta cena vlastně se vrátí, ale stále tady nějaká šance je. Jak říkám, my chceme brát ty nejlepší setupy, které můžeme. Pokud to nedodržuje risk to reward, nedodržuje to jakýkoliv jiný pravidlo, tak nechceme. Jinak, co se týče risk to reward, tak jsem na to navázal, tak chceme se koukat po 1:3 a víc risk to reward. Po video na to máme natočené na tomto YouTube kanále, takže se můžete podívat, co to risk to reward je. Abyste trošičku chápali, já to tady vysvětlovat nebudu, ale chceme mít mnohem větší výhru než prohru. Takže my stále čekáme a uvidíme, co cena udělá. Můžeme si všimnout, že jde dolů. A zároveň si upravím i tuto trendovku, protože vy i v té technické analýze, vy si stále musíte upravovat technickou analýzu. Ta cena se ne vždycky bude přesně orientovat podle toho, jak kterou čárku máte vlastně nakreslenou. Ten trh to nezajímá, jak to máte udělaný. Takže my si to upravíme, abychom to měli aktuální, aby nám to sedělo, protože ta cena se vlastně tady odrazila už. A jak říkám, půjdeme na ten nižší timeframe a budeme se koukat po vstupech. Tak cena je znovu u trendovky a teď se můžete podívat. Teďka pozorně sledujte. Cena se odrazila od této úrovně a zároveň od trendovky. Nyní se od té trendovky odráží po druhé. A zároveň nám tady vzniká higher low, protože tohle low, tohle dno, je vyšší než tohle. Takže my vlastně po tom, co svíčka udělá nějakou momentovou svíčku, která tady vznikla, tak my vlastně nyní, právě teď, po uzavření této svíčky, se otevíráme pozici.
Stop loss si dáme pod poslední low, neboli pod tuto úroveň. Pro ty jistější tradery si můžete dát klidně stop loss pod tuto úroveň, ale pak už to risk to reward nebude perfektní, takže já si ho dám sem a take profit. Take profit a stop loss se dává k nějaké úrovni. Buď můžete k psychologické úrovni, nebo můžete k nějakému key levelu, nebo tak. Ale to už je vlastně jenom na vás, kam si to dáte, protože take profity a stop lossy to je vlastně hodně subjektivní téma a každý si to dá nějak jinak. Každopádně v této strategii si to dáme k nějaké úrovni a nyní si už můžeme všimnout, že ten risk to reward sedí. Nyní už to je 1:3, což vlastně splňuje naše pravidla, protože my chceme 1:3 a víc. A zároveň vlastně my si to dáváme k této úrovni, kde se cena dřív zastavila. A pokud jste koukali pozorně, tak zároveň to je i psychologický level, protože 0,74 je přesně psychologická úroveň. Takže zároveň tady máme i nějakou jistotu, že ta cena bude pokračovat. Takže my vlastně teďka čekáme, co ta cena udělá. Můžete si všimnout, že tohle to bylo opravdu těsný. Možná by se to i hitlo. Každopádně, jak říkám, ty stop lossy jsou na každém zvlášť. Je to na každém, jak moc místa si dáte stop lossu, ale můžete si všimnout, že zrovna v tuhle dobu, tady je začátek měsíce, tak ta cena nevěděla moc kam chce, asi vycházelo hodně fundamentálních zpráv a takhle, takže je možný, že ten trh ne vždycky bude mít čistou strukturu vlastně, což se i teďka stalo, takže možná byste dostali stop out, možná ne, ale jak si můžete všimnout, ne vždycky ta cena udělá přesně to, co chceme. No a my vlastně teďka budeme jenom trpělivě čekat. Já to tady pustím a čekáme na to, co ta cena udělá. Můžete si všimnout, na chvíli to šlo sem, jakoby do menší ztráty, ale my jsme stále neuzavřeli obchod, stále to máme otevřený a nyní si můžeme všimnout, že ta cena šla přímo do take profitu. Takže tohle by bylo k této strategii. Tahle strategie může být v nějakých ohledech jednoduchá, v nějakých zase složitější, protože vy se musíte opravdu koukat na perfektní setupy a jak říkám, break a retest můžete najít naprosto kdekoliv, protože tady bylo několik retestů, je to na vás, na kterých byste vlastně vstoupili a jak říkám, je tady spoustu typů traderů, někteří jsou agresivnější, někteří jsou pasivnější, ale jaký vlastně budete, to si už vyberte sami. Každopádně to by bylo k break a retestu, pravidla máte tady napsané, není to naprosto nic složitýho. Můžete k tomu nakombinovat i klidně nějaké indikátory, jako například Moving Average, RSI, je to naprosto na vás, podle toho, co vám nejvíc vyhovuje. Já osobně tolik indikátory nemusím, maximálně to Moving Average, ale to už je, jak říkám, je to na vás. Takže já doufám, že vám toto video pomohlo. Pokud se vám líbilo, tak určitě zvažte like a odběr, protože nám to opravdu moc pomůže. Takže já se s váma loučím, mějte se pěkně a u dalšího videa.